Právě se nacházíme v lumináriu, což je vzdušná konstrukce, díky které se dostanete do úplně jiné dimenze. Je to opravdu světová atrakce a unikát a kdo to neuvidí, tak přijde o hodně. Myslím si, že ten světelný zážitek, je ta emoce je neuvěřitelná. Prožijte světlo. To je jednoduchá věta, která, když sem vejdete, tak vlastně tu emoci světelnou tady zažijete. Tady v lumináriu nenajdete žádnou elektriku, žádné jiné zdroje elektrické energie. Je to všechno vlivem světla a tady za mnou vlastně vidíte i, když je třeba špatné počasí, tak ty světelné efekty jsou po každé jiné. Takže když přijde člověk a prší, bude mít úplně jiný emoční zážitek, než když nám dneska třeba svítí sluníčko. Je to tak veliké a prostorné, že se sem vejde vlastně až 80 lidí. A je tady vůbec jakoby speciálně s Amoco, které je teďka nejnovější a největší, co se týká luminária. Takže tady je opravdu světová jednička. A také v České republice máme tu čest mít luminárium nejdéle ze všech zemí světa. Jo, dokonce se nám to podařilo na 15 dní, což jinde ve světě je běžně tak 3 až 5 dní. Luminárium vzniklo před 23 lety a navrhnul ho architekt umění Alan Parkinson. Celého vytvořil tým lidí během workshopu v Anglii. Poté tento projekt představili světu a navštívili 100 zemí. Doposud se představilo celkem asi 22 luminárií a každý rok se vyrobí další. Všechny mají životnost zhruba 5 let. Toto půjde už brzy do důchodu. Je fantastické pracovat pro tento projekt, protože všichni návštěvníci, kteří sem přijdou, se okamžitě usmívají a jsou spokojeni, že strávili skvělý čas. Rodiče s dětmi jsou šťastní. Je to fantastické. Je radost se na tom podílet.